Na začátku nebylo slovo, ale strom. Sebejistě se rozkročil v prázdné krajině. Tak ho objevil člověk. Poseděl pod ním, sešel se s jiným člověkem, zmínil se o něm v kronice, podepsal pod ním smlouvu, počal nový život. Ano, i umíral. A strom trval. Přežil desítky lidských životů a stal se památným stromem, živým organismem, který nás všechny přesahuje. Dominantou krajiny a času. Postojíme pod ním s vážností a respektem. Dotkněme se jeho kmene. Dívejme se do jeho koruny. Zamysleme se nad jeho existencí a hodnotami, které nám přináší. Být jako on, nemyslet na dějiny. Být jako on, jen vrůstat do krajiny. Prorůstat zem a do hlubin se nořit. Dát trávě stíno své, nebe se stvořit. Tam v korunách se člověk dech zatají. Tam v korunách se člověk a strom potkají. Tam v korunách má člověk nebe na dosah. Tam v korunách, tam člověk ztrácí z času strach. Vítám vás na další cestě za památnými stromy. Dnes bychom si měli objasnit pojmy slovanská lípa a germánský dub. Často mě při našem putování za památnými stromy napadlo, kolik stromů musíme bez povšimnutí minout, než přijdeme k tomu pravému, památnému. Je to nespravedlnost anebo univerzální přírodní zákonitost? Na kolik bezvýznamných stromů připadne jeden památný strom? Na kolik bezvýznamných lidí připadne jeden významný člověk? Vždycky, když mám možnost potkat se s takovýmhle stromem, starým a mohutným, jako je tato krásná lípa v Jiřicích u Humpolce, tak se přiznám, že bych chtěl rozumět řeči stromů. Co by mi asi taková lípa vyprávěla? Možná o tom, jak se pod ní scházívala venkovská chasa, jak zpívala, radovala se, jak se pod tou lípou scházeli jejich otcové, dědové, pradědové, jak si vyprávěli o úrodě, o počasí, o strasti a smutku doby. A tehdy přicházíval mezi ty hospodáře tady v Jiřicích u Humpolce i jejich místní farář. A nebyl to nikdo jiný než kněz Jan Želivský. Od fary to Jan Želivský neměl k lípě daleko. Často se prý povídání změnilo v kázání. Lidé ho rádi poslouchali. Byl oblíbený jak tady v Jiřicích, tak v Praze, kam odtud odešel kázat do nedostavěného kostela Panny Marie Sněžné. Sotva mohl tušit, že se pod jiřickou lípu už nikdy nevrátí. Byl sťat v březnu 1422 ve sklepení staroměstské radnice. Jeho lípa, tradiční strom Slovanů, se právě probouzela do nového jara. A jsme u toho. Proč je zrovna lípa tradičním symbolem Slovanů? Vždyť přece roste po celé Evropě. Želiv. Odtud kněz Jan vyšel. Klášter byl založen už ve 12. století. V době husitských bojů ho obléhali husité. Vypravuje se, že dole u rybníka se shromáždili před útokem. Proto se dub na břehu jmenuje podle jejich slavného hejtmana Žižkův dub. Želivský, Žižka, významné osobnosti našich národních dějin. Jejich stromy by snad měly být slovanské symboly lípy. Jiřice u Humpolce, tam prosím, tam je to v pořádku, ale Žižka a germánský symbol dub? Jak je to tedy? Ve všech knihách je to stejné.
Lípa je prostě tradiční slovanský strom a hotovo. Tady v knížce Stromy a jejich léčivá moc se dočteme. V zemích Čechů, Moravanů a Slezanů býval hezký zvyk, že při svatbě a jiné významné události byla vysazována lípa, pod lípou se konaly vesnické sněmy, kázání. Kousek dál je zase napsáno. Lípa byla opředena spoustou pověr, lipové líko sloužilo ke spoutávání démonů. Figurka z lipového dřeva se nosila pro štěstí. Nošení lipové kůry chránilo před otravou a listy se využívaly při tajných kouzlech k získávání nesmrtelnosti. Z lipového dřeva jsou vyřezávány slavné oltáře, neboť toto dřevo se italsky nazývá lignum sanctum, tedy svaté dřevo. Ale o tom, proč je lípa tradičním symbolem Slovanů, jsem se zatím ještě nedozvěděl nic. Nemohl jsem si nevšimnout ovšem, že ta dávná pohanská mystika opřádá všecko, co se týká neznámé a tajemné síly našich stromů. Spojení člověka a stromu je odvěké a nedělitelné. Byl to strom, který dal člověku vzduch. Strom dal člověku oheň. Strom mu ukázal krásu a dovedl ho vyléčit, ale i zabít. Stromem vše začíná i končí. I dnes umírá-li strom, umírá i člověk. Jak to, že to nevíme? Jak to, že jsme to už zapomněli? A jak je to teda s tím germánským dubem? Za všechno vlastně mohou básníci. To oni zneužili ve své době stromy k nacionálním účelům. Německý klasicistní básník Klopstock přisoudil v konci 18. století dub Germánům, že je jako oni nezdolný a mocný. Ovlivnil svým dílem a myšlenkami další generace, například i mladého dvorního básníka Theodora Kernera. A prý to začalo tady v Dalovicích na Karlovarsku. V roce 1810 sem básník Kerner přijel. Tenkrát tady stálo ovšem 5 takovýchto dubů a museli budit respekt, protože i císař Ferdinand III. Nařídil svým vojákům, kteří tu leželi táborem, aby je šetřili. Mladý Kerner se nedlouho předtím vzdal své básnické kariéry a navlékl si uniformu, aby mohl být nenáviděného Francouze. Stanul tady před dalovickými duby a byl jimi doslova okouzlen. Mimochodem nebyl jediný, komu se to přihodilo. Už 480 let před naším letopočtem táhl perský král Xerxes do boje a najednou uviděl nádherný platan. A prý se do něho tak zamiloval, že ho ověsil šperky a trvalo několik dní, než ho přesvědčili, aby pokračoval v tažení dál. To Kerner dopadl hůř. Za 3 roky padl. Ale ještě než padl, napsal na mohutné a věkovité dalovické duby oslavnou báseň a v jejich ratolestech oslavil symbol germánské výhučnosti. Obrozenecký básník Jan Kolár jako protiklad přisoudil lípu za strom slovanstva. A bylo to. Stojí lípa na zeleném luze, plná starožitných pamětí. Buď zdráv mi, barbare ty kučeravý. Já hodiny žil s tebou nad vše milé. Rci strome, chrámy jejich rostlí, pode nímž se obětné dávnověkým tehdáž pálili žertvy bohů. Tolik sladkostí přec ve tvé síle, proč k odznaku tě pojí Germán dravý. Lípy oni svěceným Slovanům strom vedle pokojných cest sadili, chládek by stlali vůkol i čich. Lípy měli lidé rádi všude, kde rostly. Já osobně mám rád lípu, protože je taková vlídná a krásně voní.
Vzpomínáte si, jak voní lipový čaj? Mně voní dětství. Tam v korunách se člověk dech zatají. Tam v korunách se člověk a strom potkají. Tam v korunách má člověk nebe na dosah. Tam v korunách, tam člověk ztrácí z času strach. Pěkná dubová alej. Dub je vůbec zvláštní strom. Aspoň pro mě, já nevím, představuje takovou sílu, mohutnost. Ale je to také strom, který má prý zázračné vlastnosti. Ve starém Řecku se věřilo, že duby mají věšteckou moc. Dub byl zasvěcen vládci Olympu Diovi. Starým Slovanům vládl zase z dubu mocný Perun. Staří Řekové věřili, že Zeus pronáší své věštby ševelením dubového listoví. Já nevím, jestli vy něco slyšíte, že by ty listy opravdu ševelily osud? V 8. století dal apoštol Bonifácius porazit posvátný dub pohanů, aby jim dokázal, že jejich bůh nestojí za nic, když neochrání ani svůj strom. Jedni lidé považovali dub za božský, jiní ho nazývali stromem ďáblovým. Prý ho uctívají čarodějnice. Proto také bývaly čarodějnice upalovány na hranici z dubového dřeva. A často se právě duby měnily v šibenice. Hluboko v Lánské oboře jsme našli tento tajemný zajícův dub. Podle pověsti právě na něj věšel správce královských lesů zajíc dopadené pytláky. Bylo to někdy v polovině 13. století. Tehdy se pytlákům říkalo zvířecí zloději nebo škůdci. Lovecký hrádek Jivno, z něhož zajíc spravoval královské lesy, už dávno zanikl, ale dub s jeho jménem stojí dál. Dnešní správce obory na něj pytláky nevěší, a naopak ochotně nás provedl jinak veřejnosti nepřístupnou Lánskou oborou, abychom pro vás mohli pořídit tyto záběry. Jenom jeden měsíc našeho roku se jmenuje po stromu duben. A že se žádný nejmenuje po našem slovanském symbolu lípa. To jenom Poláci mají lipiec, tedy červenec. Pro svou krásu a vlídnost byla lípa odedávna miláčkem lidu. Poražení dubu nebo buku bylo stíháno zákony. Poražení lípy rovnou vyvolalo lidovou bouři. Tahle lípa v Suclavicích mi trošku připomíná onu slavnou Jiráskovu lípu z jeho Lucerny. Myslím tedy tvarem, takovou, jakou jsme měli na jevišti. Ne, nebojte se, já nebudu říkat monolog mlynáře, jak jsem říkal mockrát. Ale napadá mě v této souvislosti krásná replika paní kněžny, která v okamžiku, kdy se drábové chystají porazit posvátnou lípu, je zastaví a říká: ten strom tu jsou city lidu, jeho úctou a věrností posvěceným. Nikdož se ho ve zlé vůli ani nedotkni. Teď mi napadá, že je poslední chvíle zasadit ještě jeden strom. No, tak to si pro něj budeme muset dojet. Naše cesta za památnými stromy nás zavedla do výzkumného ústavu okrasného zahradnictví v Průhonicích. Dozvěděli jsme se, že tady mají zvláštní výzkumný úkol, který se týká památných stromů. Na této dendrologické zahradě množíme památné stromy. Cílem tohoto úkolu je evidence památných stromů, přemnožení a dopěstování těchto jedinců a potom následně navrácení do těch regionů, kde jsme je odebrali, ty rouby, popřípadě výsadba zde na dendrologické zahradě jako matečnice, anebo na Vyšehradě. Co se týká těchto památných stromů, ty vám teďko nedám sebou, ale na podzim samozřejmě již
jsou přichystány k výsadbě. Pan ředitel měl pravdu. Při našem harcování po republice by nám vzácné sazenice v autě brzy zašly. Nebudeme tedy sázet žádné vznešené potomky památných stromů, ale jen symbolické ratolesti. Kde jinde bychom měli zakončit naše vyprávění o slovanské lípě a germánském dubu, než tady v Liticích? A jak jinak zrušit tu jejich naivní obrozeneckou symboliku, než je navěky vysadíme vedle sebe? Ať se tomuto doubku a této lípě tady v Liticích daří. Ať vám lidé nestrpčují život. Ať vám lidská hloupost a lidské výmysly nikdy neublíží. Ať vás nerozdělí. Jak moudří byli naši předkové, když v mohutných stromech, které je obklopovali, viděli sídlo mocného božstva. A jak hloupí dokážeme být my, novodobí lidé, kteří do svých nenávistí a do své chamtivosti vtahujeme i stromy. O strome, javore, buku, jabloni, vrbo, platane, břízo, jilme, dubu, habře, lípo, odpusťte nám. Měli jsme o vás pečovat a zatím, ale vy to pochopíte. Jste velké, vznešené, moudré a trpělivé stromy. A nezapomeňte, stromy se na nás dívají. Člověk a strom, dvě bytosti, dva světy. Člověk a strom, dvě rozdílné paměti. Mohutný kmen je pevnost proti času. Obejmi jej a strom ti dá svou spásu. Tam v korunách se člověk dech zatají. Tam v korunách se člověk a strom potkají. Tam v korunách má člověk nebe na dosah. Tam v korunách, tam člověk ztrácí z času strach.